Tak napadlo se připravuje SDH Bohdalín. Kluci nedaleko od Kamenice. Tak jsme zvědaví, jestli se jim povede start. Ulili trošičku, ale luxusní košíček Němečka Petra. Podívejte se, to je paráda. Parádní útok rozběhnutej na Mostávku je udělaný. Proudaři oba zase dávají. 17,88, tak to je neskutečný. Ale já jsem prostě tady hoď. Kdo tam byl koval?